Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska si natočíme video o dětských hračkách nebo zbraních na zábavu, na zahradu, pro chlapy při grilování a tak dále. Já tomu sice říkám dětské hračky, ale i já sám se s tím kolikrát zabavím. Vole, to bolí. To je štípe, No toč! Jedná se o pistoli Gelby a potom o další zbraň Gameface. Obě dvě tyto zbraně pochází od výrobce nebo od značky Crosman. Je to americký výrobce s dlouhou tradicí, který vyrábí jako těch dětských vzduchovek, tak přes střední třídu a jde i k těm kvalitnějším nebo k těm vysoce kvalitním PCP zbraním. Nemusíte mít strach ohledně kvality zpracování, protože opravdu Crosman, to, co uvede na trh, tak to jsou výrobky, které jsou odzkoušené a u kterých nemusíte mít žádný strach. Co se týká toho Gamefaceu, je to taková kvalitnější nervka. Nervky určitě všichni znáte, určitě vás tím děti doma kolikrát střelili a otravovali. Ukážeme si nějaké vychytávky na tom Gamefaceu. Je dobrý, že ta zbraň má nastavitelnou sílu, to znamená, je trošku více vlastně vybavená, než jsou nervky. Co se týká Gelby, tak je to věc, která teďka hodně frčí, je to na gelové kuličky napuštěné vodou. Mně se ten systém moc líbí, protože nenechává nic na zahradě, to znamená, nemusíte mít strach, že když tam budou po sobě děti střílet, že tam potom zbyde spoustu plastů anebo nějaké pěny. Je to fajn, je to voda, neublíží to, pokud máte střelecké brýle, tak se nemusíte bát o ty děti. A je s tím spoustu zábavy, jak v práci, tak doma. Třeba když kameraman nám řekne, že špatně natočil a že to máme točit na třetí, no tak prostě do něho párkrát střelíme, ať je sranda. A opravdu tento záběr už točíme po několikáté, protože si kameraman nezapl prostě nahrávání. Takže pojďme se na ty zbraně podívat trošku zblízka. Tak obě dvě ty zbraně vám přijdou vlastně v takových dárkových krabicích. Někdo mi vytýká, že jsem říkal v některých videích, že se jedná o dárkové balení. Za mě prostě pokud ta krabice je pěkná a můžu ji předat jako dárek a ten produkt jakoby to nezhodí na kvalitě, tak si myslím, že to je dárkové balení. To je jenom tak do vysvětlení, proč říkám někdy dárkové balení, taktický vzhled. Je to samozřejmě můj subjektivní názor. V případě, že mi to přijde takticky, jak prostě řeknu taktický vzhled, tak pojďme se podívat dovnitř toho balení. To Gelby vám vždycky přijde v té papírové krabici, kde máte vlastně zbraň nebo pistoli. Vevnitř je bateriový pack, který vlastně jednoduše jenom odšroubujete křížovým šroubováčkem, vyndáte. Je zde kablík pro nabíjení té baterky, takže klasika, jak to známe z RC modelů nebo z dálkově ovládaných modelů. Jsou zde brýle, což je důležité, protože opravdu dbejte na to, ať ty děti mají vždycky při té střelbě brýle, nebo i vy. Kameraman nosí dioptrické brýle, takže na něho můžu střílet i bez těchto brýlí. Opravdu bych na to dbal. Pak je zde ta taktická rukojeť, kterou nandáte ze spod. Je to velice jednoduché. Jednoduché to je, ale moje ruce nejsou až tak šikovné. Tak. A můžete si tu polohu toho díky zmáčknutý pojistky posouvat, jak chcete, podle toho, jak je dítě velké nebo jak má velké ruce. Samozřejmostí je tento plastový zásobník, který našroubujete nahoru
a do kterého ty kuličky umístíte. Vždycky je tam vzorkový pytlíček kuliček, my jsme ho teďka použili tady na tu střelbu do kameramana, takže máme ty kuličky vevnitř. Vždycky doporučuji zakoupit náhradní balení minimálně jedno, ale opravdu já si myslím, že když se do toho pustíte, tak já bych jich toho koupil třeba 10, protože je to sranda a určitě s tím nepřestanete tak rychle. Tak pro vaši představu součástí toho balení je jenom tady takové vzorkový sáček kuliček. Ono se to zdá, i těch kulíček v tom vzorkovém sáčku je dostatek, určitě vám to vyjde na jeden ten plastový zásobník. Objem toho plastového zásobníku je nějakých 430 kulíček zhruba. Berme to na jedno naplnění plus minus 400 kulíček. Potom si můžete dokoupit vlastně náhradní balení, které stojí 440 korun a v takovém malém sáčku vidíte, že to je velikost ruky, je nějakých 20 000 kulíček. Takže oni jsou opravdu malé, pokud se nenapustí vodou. Výhoda těch kulíček je, že jsou z absolutně netoxického materiálu, je to plně rozložitelný materiál bio, aspoň takto to uvádí výrobce, já tomu věřím, protože se jedná o Crossman, jak jsem již říkal, zavedeného výrobce, který by v tomhle tom nelhal. Takže nemusíte mít strach, že něco vám zůstane na zahradě, ono se to všechno rozloží. Co se týká těch kulíček nebo celé této zbraně, tato zbraň stojí u nás na e-shopu, si ji můžete koupit za 1390 korun, což si zase myslím určitě seženete levnější, napodobeniny nebo čínské výrobky, neznačkové výrobky, které vám třeba poslouží stejně, ale nebudou mít plnohodnotnou záruku a opravdu některé detaily v tom zpracování budou jiné. Pojďme se ještě trošku podívat na ty kuličky, abyste věděli, jak to probíhá. Kolega to zabere trošku zblízka. Tak zde vidíte malinké kuličky. Je to kulička o průměru možná milimetr a vlastně vy je dáte do vody, ponoříte je plně do vody, nasypete tam ten sáček, je to nejlepší dělat v plastovém kyblíku, necháte je tam po dobu minimálně 4 hodin, ale můžou tam být déle a oni se napustí vodou a jsou vlastně takhle gelové vodnaté ty kuličky. Jo, ona se, vidíte, když jsem ji zmáčkl prstem, tak se prostě rozbije na takový gel, no a potom se zašlápne a ona se celá prostě rozpustí ta kulička. Takže opravdu nechat minimálně 4 hodiny ve vodě, oni nasajou tu vodu a potom takhle vypadají a jsou připravené k použití. Vy to jenom naberete do toho plastového zásobníku, když vám to ukážu, tak vlastně nabíráte. Jo, já jsem nabral samozřejmě jenom trošku, teď vám ukážu nějakou střelbu, pokud tu kolega zabere náš sklad, tak budu střílet třeba do krabic. Možná vám ukážeme trošku našeho zákoutí. No a tady máme ještě pojistku, kterou jsem vám neřekl. Takže fire, safe, fire dolů. Tak a jedem do krabic, pojďme. Vidíte, že je dobré sem tam tu zbraň zaštěpat. Tak pojďme se podívat na zbraň značky Gameface. Je to model Trion, které máme ve 2 barevných provedeních. Cena tohoto modelu je někde 2290 a náhradních pinových nábojů ve větším balení, které máme tady. Myslím si, že uvnitř je 100 kusů těch nábojů, tak to stojí 390 korun. Jak jsem již řekl, jedná se o takovou klasickou, nebo ne klasickou, ale jedná se o princip Nerv pistole, kterou určitě všichni znáte, nebo Nerv dlouhé zbraně. V balení vám přijdou tyto součásti, to znamená hlavní tělo, celá ta zbraň, potom zásobník, který já už jsem si přednabil 15 pěnovými vlastně náboji, protože ten zásobník pojme až 15 pěnových nábojů. Já vám jenom v rychlosti ukážu, jak se to nabíjí, takže vyndám ten jeden náboj a vlastně jenom ho zasunu z vrchu nebo z boku. Je to velice jednoduché, žádná speciální síla, zvládne to i dítě. Na tom zásobníku máte nakreslenou i šipku, kde se dá vlastně přední část toho náboje. To znamená, nabijeme si,
to je jenom zasunutí. No, potom zde máme nějaké základní mířidla, které se taky jednoduše nandají vlastně. Hledí mířidlo, jo, ze předu, ze zadu. Dáte si ten distanc, můžete to posouvat, jak chcete, dáte si ho tak, jak chcete od sebe. Zde je nějaký takový základní difuzor nebo muzzle brake, který samozřejmě u těchto zbraní má jenom designový efekt. Není to o tom, že by to něco dělalo. Zde je nastavitelná zadní část pažby, kterou si můžete dát vlastně do té pozice, do jaké chcete. Jo, takže já si to dám do té zadní pozice, aby mi to lépe sedělo v ramenu. Co se týká pojistky, je zde na boku pojistka Safe and Fire. Nevím, jestli tím je vybavená každá nervka, to už si od svého syna nepamatuju, ale je dobré, že tady u této zbraně to tam je. Co je velkou výhodou je, že tato zbraň na rozdíl od nervek má vlastně 3 stupně výkonu, který si nastavujete tak, že si odděláte tu zadní pažbičku, pootočíte zadním dílem a vyjede vám vlastně celý tento plastový díl, včetně pružiny, která celou zbraň pohání. V případě, že chcete mít prostě větší výkon, je to od 0,6, 0,9 až 1,3 joule, tak si nandáte dvě tyto plastové součástky a vlastně díky tomu ta pružina bude daleko víc napnutá a ta zbraň bude mít větší výkon. Zase, mám-li menší děti, nechci prostě tam větší ten výkon, tak jim tam nedávám. Jenom upozorňuji, že jsem je celkem dlouho v tom balení, což je ta krabice hledal. Ty výstuhy najdete vlastně v sáčku, kde je originál návod a je to většinou ze spodní části, takže se nebojte, nemyslete si, že je tam zapomněli. Opravdu já jsem je sám hledal asi 5 minut a pak jsem zjistil, že jsou ze spod. Takže zbraň máme složenou, je plně vybavená. Je to taková sranda na to, když chci vlastně rychle vystřelit a nabíjíme přední části této rukojeti. Budu střílet zde do země. Ježiš, a ono to je celkem silné. Jak tam dáte ten plný výkon, tak opravdu a kameraman už se bojí a směje se, protože si myslí, že ho střelím. Ne, tohle to si myslím, že by ho dost bolelo. Budu střílet tady do papírové krabice vedle něho. Vidím na té krabici, že to udělá dokonce i díru. Zde si nebudeme u té zbraně měřit nějakou přesnost toho výstřelu, protože je to opravdu na zábavu, na nějaké plechovky. Když si tam dáte ty 2 podložky, tak opravdu ta síla je velká. Kolega vám ukáže potom, co jsem udělal s nějakou silnější krabicí. A já na jediné, na co upozorním, co se mi při těch výstřelech dělo, při tom střílení, je, že ta páka musí jít opravdu, ta nabíjecí páka nebo to držadlo musí jít strašně rychle dozadu a dopředu, protože se vám může stát, že se vám spříčí ten pěnový vlastně náboj vevnitř. Prostě se zkroutí a nejde přesně do té hlavně. Mně se to stalo za celou dobu jenom jednou, ono není nic jednoduššího, než si vzít nějakou tenkou tyčinku a ten náboj si vysunout. Je to jednoduché, prostě se kus molitanu spříčilo v té hlavni, takže opravdu to není nic jakoby zásadního. Já doporučuji prostě udělat tak, jak vidíte teďka, že já udělám rychlý pohyb dozadu, dopředu a můžu vystřelit. Samozřejmě, když tam ty podložky nebudou a ta pružina bude slabší, tak i to natáhnutí, celý ten průběh je slabší a děti to zvládnou. Oproti nervce daleko větší výkon, stabilní konstrukce. Myslím si, že je to daleko lépe zpracované, ta zbraň, aspoň co já jsem měl hodně nervek v rukách díky svému synovi a díky našim bojům na chatách a uvnitř domu. Takže vím, o čem mluvím. Tohle je trošku někde jinde, co se týká i té síly toho výstřelu. Takže upozorňuji, aby ty děti měly samozřejmě brýle, pokud si s tím budou hrát. Oči máme jenom jedny a opravdu si ten zrak musíte chránit. Ale pro zábavu doporučuji. Za 2290 si myslím, když k tomu přikoupíte jedny ty náboje navíc, což je 390, takže jsme někde na
2600, 2700, za to si s tím užijete spoustu srandy, takže buď gelby na gelové kuličky, anebo toto na vlastně pěnové náboje. Neváhejte a kupujte u nás na e-shopu Ballistas, užijete si s tím spoustu srandy. Love took us for a ride that we never dreamed.